Prosím o zhodnocenie utkání. Zápas hodnotím veľmi, veľmi dobre. Samozrejme, tá koncovka, žiaľ Bohu, sme prehrali. Zápas mal náboj, snažili sme sa, bojovali. Je to veľká škoda, že sme prehrali, ale nedá sa vyhrať zápas, keď stratíme 26 lob. Super, doskočil 14 lob viacej a v závere 16 sekúnd pred koncom dostaneme takúto trojku po fatálnej chybe. Ťažko sa nám potom vyhrávajú zápasy. Nechcem to zvalovať na nejakú neskúsenosť, pretože toto, čo sme vyrobili v závere, nastalo to vlastne víťazstvo a toto by sa nám fakt nemalo stávať. Ak pomýšľame na víťazstvo takýchto dôležitých zápasov. Dobre, ďakujem. Trenére, poprosím o zhodnocení utkání. Pro nás strašně, strašně důležité vítězství s pohledem na tabulky a skoro bych řekl malinko jako nezasloužení, protože domácí celý zápas byli o krok lepší a vlastně o tu výhru přišli až v samém závěru. My jsme dneska dělali strašně moc chyb, strašně moc ztrát. My jsme po čase měli 10 ztrát, řekli jsme si, že prostě tohle musíme omezit. Po třech čtvrtinách bylo 18, na konci teď už ani nevím kolik. Jediné, co musím složit, to prostě kredit svýmu družstvu, že to prostě nevzdali, bojovali do poslední vteřiny. A vlastně jsme vyrovnávali trojku 10 vteřin před koncem, pak jsme si chtěli ještě odbránit a prodloužení je pravda, že už jako tím vyrovnáním jsme byli hodně jako nahoře a šli jsme přes domácí, kterých je mi trošku i líto, protože opravdu my jsme asi dneska nebyli lepší, ale prostě takhle to občas ve sportu bývá. Gratulujeme k vítězství, děkujeme.